Ve věku nedožitých 91 let zemřel v neděli 13. února Jan Maria Hronek, partizán druhé světové války. Jan Maria Hronek se narodil 7. června 1931 v Uherském hradišti. Otec Jan i jeho matka Emilie působili jako učitelé, svého syna vedli k vlastenectví. Sami se pak zapojili do pomoci partizánům. Z malého Jana se stala partizánská spojka. Zjišťoval, kolik je kde německých vojáků a také, jaké mají zbraně. Pomáhal při akci proti fašistické Hlinkově gardě i při různých destrukcích na železniční trati. V noci také chodíval do lesů varovat partizány před německým zásahem. Jednou při návratu po něm začal střílet německý voják. Pamětník unikl. V roce 1945 jej prezident vyznamenal za chrabrost. Po válce se stal členem komunistické strany a vstoupil do armády. Stále více ale vnímal, že se komunistická proklamace liší od skutečnosti. Na vojenských cvičeních na Ukrajině viděl obrovskou chudobu. V době Pražského jara vystoupil na vojenské půdě s vyjádřením proti politizaci armády. Sám posléze podal žádost o propuštění ze služby, až do důchodu působil v ostravsko-karvinských dolech, kde se podílel na vytváření integrovaného záchranného systému, čest jeho památce.